Stojíme před budovou staré pardubické reálky, která byla vybudována v letech 1863 až 65. To byla pýcha města Pardubic, protože tuhle budovu postavili měšťané za svoje peníze a tuto střední školu, v té době velmi prestižní, taky za své peníze provozovali. Oni platili profesory, všechno, co k tomu bylo potřeba. A teď přišla válka roku 1866 a nejprve Rakušané řekli, bude tady vojenská nemocnice. Samozřejmě, že pánové se nepředstavitelně zhrozili a umluvili Rakušany, že tam vojenská nemocnice nebude. Ovšem problém byl v tom, že pak přišli Prusové 5. července a s nimi přišla další vlna raněných, pruských raněných, mimo jiné někteří z nich byli nakaženi cholerou. A s Prusy už nebylo možno příliš diskutovat, Prušáci prostě reálku zabrali, ale pánům z vedení města a panu profesoru Klikovi, který se tady nachomítl v té chvíli, se podařilo je alespoň přesvědčit, že se ti vojáci nedostanou do kabinetu, protože v kabinetech byly shromážděny přírodovědné a další sbírky, které páni profesoři používali jako učební pomůcky. A byly to v řadě případů velice hodnotné předměty, z nichž některé pak skončily třeba v našem muzeu.